Pane místo předsedo, jaká jsou největší úskalí důchodové reformy? Myslím si, že dlouhodobě je to hledání společného jazyka různých stran, tak aby důchodová reforma byla dlouhodobě udržitelná, tak aby lidé vlastně 20-30 let dopředu věděli aspoň v základních obrysech, za jakých podmínek do důchodu půjdou. Ta dohoda po Bezděkově komisi, která fungovala za naší vlády a která dala určité předpoklady k takové dohodě, bohužel nenastala díky špatnému přístupu ministra Nečase, který odmítal dlouhodobě vlastně vůbec jednat o podmínkách důchodové reformy, byť navenek říkal, jak chtějí důchodovou reformu dělat. Samozřejmě základem asi je udržet v této chvíli stávající průběžně financovaný systém, který přečkal různé režimy a války a podobně. Nedá se vytunelovat, protože to, co se vybere, se vyplatí na důchodek v tom konkrétním roce. No a je potřeba pokračovat v důchodové reformě, která v zásadě započala v roce 95 schválením nového zákona a postupně se parametricky, ale i systémově upravuje. Je potřeba se podívat na důchodové připojištění, tam zřejmě zvážit i otázku povinného důchodového připojištění pro zaměstnavatele, kteří zaměstnávají lidi v namáhavých profesích, tak aby vlastně mohli odcházet dříve do důchodu až o 5 let. A zároveň vlastně celý ten systém upravit tak, aby motivoval více k připojištění hlavně lidi se středními a vyššími příjmy.